Zdravím vás u dalšího videa, já jsem Karosák 2212, dnes je 21.12. a vás srdečně vítám u jednoho z posledních dílů našeho adventního kalendáře. No a dneska to bude, jak jsem slíbil, navazující dálkový tip, a to sice Karosa LC 236, respektive LC 236 Evolution. Takže vznik je tedy podobný jako u ostatních řady 900. LC 236 znamená LC Lux Coach jako dálkový, 900 jako řada, 30, že je to standardní délka, 6, že to je dálkový a manuál, a E Evolution, což jsem vysvětloval ve videu o Karose B231, respektive B231E. Ověřovací série, to byly dva kusy v roce 1996, autobusy se vyráběly v letech 1997 až 2001, celkem jich bylo 370 kusů. Autobusy měly dvoje dveře. Přední dvoudílné, jednodílné dveře a zadní jednodílné, buď nouzové nebo standardní. U LC 236 to byly nouzové a u LC 236E byly standardní. Kapacita byla 49 osob, respektive je možná ještě, respektive určitě ještě nějací dopravci provozují tyto autobusy, takže kapacita je 49 osob, opravdu luxusní sedadla, logicky 0 míst k stání, klimatizace Weba 100, u LC 936E Thermo King, motor Renault Mihr 0620045A41, splňující emisní normu Euro 2, výkon 188 kW, u LC 936E je výkonnější, má dokonce 217 kW, maximální rychlost 100 km v hodině. Předovka Praga 8PS 120R, což je 8-stupňová manuální, u LC 936 se dvěma obdélníkovými světly a u LC 936E se čtyřmi kulatými světly. To byla vymoženost. A když se podíváme na autobusy v Praze u dopravního podniku, tak tu máme karosu LC 936.1037, která má motor Renault Mihr 0620045A41, což je 6-válec o výkonu 188 kW, splňující emisní normu Euro 2, maximální rychlost je 100 km v hodině, 49 luxusních sedadel, což je i celková kapacita logicky. Autobus samozřejmě má brzdný systém ABS ASR, převodovka Praga 8PS 120R.14, autobusy jsou z roku 1998, mají evidenční čísla 3186 až 3189. A nejsou logicky určeny pro linkový provoz, výherně pro zájezdy, a po vyřazení z provozu byly upraveny na autoškolácké autobusy, přičemž mám pocit, že i ty se teď vyřazují. A evidenční číslo 3188 bylo v roce 2010 přestavěno na nákladní vozidlo. A relativně podobně jsou na tom i pak karosy LC 256, kterým se v adventním kalendáři bohužel z prostorových důvodů věnovat nebudeme. Ale u nich je to velice podobné. Dobře, tak jo. Tak děkuji vám za zhlédnutí. A ještě nám zbývají dva dny do Vánoc, logicky. A respektive tři dny dokonce. A bude nás čekat 22. autobus a 23. autobus a 24. závěr. 22. to bude autobus, který je poměrně známý a poměrně významný pro karosu. No a ten poslední je velice, si myslím, významný a zajímavý. Možná tušíte, jaké typy to jsou, tak se nechte překvapit. A děkuji vám za zhlédnutí a budu se těšit zase zítra u dalšího videa. Ahoj!